Přátelé, rozhodl jsem se, že pro vás namluvím bajku. Jsem totiž naprosto fascinován těmi různými názory, lidmi na Facebooku, na sociálních sítích, kteří neustále ještě dokáží chválit a obhajovat prezidenta Zemana, jeho okolí a případně toho pana premiéra Babiše. Vzhledem k tomu, že se blíží výročí listopadu, dovolte mi pro tentokrát ubrat z obecné korektnosti a poněkud vyostřit následující slova. Rozhodl jsem se pro vás namluvit bajku. Ta bajka se jmenuje O granátovém jablku, hovně a granátu. Na začátku byla ideální společnost plná krásných myšlenek. A jeden pán řekl, pojďme naším heslem a naším symbolem bude toto nádherné granátové jablko. Lze ho rozkrojit, lze ho jíst, voní, příští z něj životodárná šťáva. A lidé volali, ať žije granátové jablko. No jo, ale po čase se shodli, že protože jsou si všichni rovni a každý má právo, jako že jo, v tom novém demokratickém uspořádání téhleté bizarní rajské zahrady, přinést každý svůj předmět, jaksi symbolický, tak přišel pán a vedle granátového jablka položil hovno. A řekl, skutečná pravda spočívá tady v NONu. To granátové jablko, to je vaše iluze klam. Ve skutečnosti, až ho sežerete, bude z toho tohle. Šťoural prstem či klacíkem do NONa a lidé vážně pokyvovali hlavou. Čestní lidé, dobří lidé, moudří lidé, vždyť na tom něco bylo. Jak by mohli být tak naivní a uvěřit, že jejich symbolem by mohlo být i krásné granátové jablko, když tím symbolem může být mnohem pravdivější hovno. No ale protože tam byla demokracie, tak přišel někdo další a řekl, vy se pletete, to není ani granátové jablko, ani hovno. Já jsem se totiž podíval na to slovo granátové jablko a chci vám říci, že jsem oddělil to ové a zůstal mi granát. A to je ta skutečná pravda. No a teď teda opravdu ti lidé jako už pokývali a říkali, my jsme byli naivní. Symbolem a pravdou je granát. Někteří obezřetnější hleděli, jestli je odjištěný, ale jiní mávali rukou a řekli, ať klidně vlítnem do vzduchu. Hlavně, že už jsme prokoukli iluzi hovna i granátového jablka. A teď prosím vás, v té ideální zemi už úplně zapomněli na granátové jablko a někteří se plácají v hovně a někteří vzývají odjištěný ruční granát. A tohle je, přátelé, mé podobenství, které jsem namluvil z čisté vody. Z jedné vody na čisto, protože nevím, jak jinak vyjádřit to absolutní nepochopení, úžas a údiv, že slušní a normální lidé, kteří by ve svém okolí nemluvili sprostě, nenadávali by, nelhali by, nekradli by, co z jakýchsi bizarních důvodů přiklánějí k negaci, demagogii, lži a odpudivým osobnostem, které jsme dosadili na trůny a vedoucí místa naší země, krásné České republiky v 30. výročí listopadu 1989. Nevím jak vy, ale já se jdu rozkrojit a pochutnat si na krásném a voňavém granátovém jablku. Prosím vás, ještě jsem teda zapomněl, že tam přišel ještě jeden pán a říkal, jablko, to je ve skutečnosti já blbý komunista, jablko. Ale všichni se smáli a říkali, prosím vás, tak to není.
A mezi tím pan Filip típnul tu debatu ve sněmovně 30 let po revoluci, jak zatnul ty demokratické strany. No, takže bych vám chtěl všem popřát čistou mysl, nedopřávání sluchu malosti, blbosti a demagogii a neustálému vnitřnímu opracovávání, ošetřování vnitřní demokracie a laskavosti v sobě. Buďme obezřetní, přátelé, protože blbost a malost má v současné digitální době mnohem větší možnosti, jak na nás útočit a zasahovat nás, než dříve. A je to pouze naše myšlenková pohodlnost, naše lenost, náš společenský negativismus, že dokážeme přistoupit na to, že nic nemá smysl, že vše je konspirace, že vše ovládají skrytí mocní tohoto světa. A jak mi jednou říkal Václav Havel při natáčení, to je právě ten důvod, proč ten malý český člověk si pak řekne, já nemusím nic. Vždyť je všechno jedno. Mocní za mne rozhodují. A tak od granátového jablka zamíříme k lejnu a od lejna k odjištěnému granátu. Čest práci, jak by řekli soudruzi, čest Bohu, jak řekne věřící, a čest každému svobodnému názoru a respektu ve svobodné společnosti, jak řekne humanista. Děkuju vám, ať žije 30. výročí listopadu a jeho ideály.